bych se chtěla zeptat, v kolika letech vás napadlo, že byste chtěl být režisérem? Prosím pěkně, mě to napadlo ještě, když jsem byl v mateřské školce, protože tenkrát dávali dva filmy, nevím, jestli je znáš Cestu do pravěku, viděla jsi někdy Cestu do pravěku, a znáš seriál Návštěvníci. A něco mi to říká. No. A to mimochodem seriál Návštěvníci napsal Ota Hoffmann. Tenhle festival, že jo, se jmenuje Festival filmů pro děti a mládež Oty Hoffmana. A je to právě bezvadný, že zrovna Ota Hoffmann může za to, že já dělám tuhle práci, protože když jsem viděl Cestu do pravěku od Karla Zemana, nebo Návštěvníky od Oty Hoffmana, tak jsem najednou viděl úplně nový svět. No tak každý dítě chce být kouzelník, že jo? Já nevím, jestli ty jsi chtěla být kouzelník. Ano, jako, asi no, jo. No. A najednou vlastně já jsem viděl, že ten svět jakoby není doopravdy. Že to všechno je vlastně jako. A připadalo mi, že jsou to jako největší kouzla, který jsem doposavat viděl. No a tak jsem si začal s dětmi prostě ve školce hrát na to, že natáčíme film, a už mi to zůstalo. A jaká byla vaše první pohádka nebo film, který jste režíroval? Tak první pohádka, kterou jsem režíroval, se jmenovala Micimutr s Libuškou Šafránkovou. Viděla jsi? Jo. Jo? Co jsi na to říkala? Líbilo se mi to. Jo, no tak zaplať pámu. A první film, který jsem režíroval, tak to byl asi film, který jsem dělal na přijímačky na FAMU. To byl asi můj první film, který jsem režíroval. To byla taková malá 3minutová věc. Takže jste vystudoval školu FAMU. Vystudoval jsem herectví na DAMU a vystudoval jsem režii na FAMU. Ano. Jak jste se dostal k režírování vůbec? No, to je taky zajímavý, že to říkám zrovna tady, protože ty jsi tady před chvílí, ty jsi tady, viděl jsem v televizi, dělala rozhovor se Zdeňkem Troškou, že jo? No já ne. Ty ne, ale byl tady, že jo? Ano. No. Tak si představ tu náhodu, že já, vlastně moje rodina má mlejn, který je asi 5 kilometrů od Hoštic, kde bydlí Zdeněk Troška. A Zdeněk Troška mě zná od mýho narození. A někdy v 10 letech, když viděl, že opravdu fakt to s tím filmem myslím vážně, tak mě každý léto bral aspoň na jeden, na dva dny na natáčení. Takže mi vlastně dal takovou jako soukromou filmarskou školu ještě předtím, než jsem šel na tu opravdickou školu, za což jsem mu do dneška nesmírně vděčný. A kolik filmů nebo pohádek už jste zrežíroval? Tak počítej se mnou. Tak pohádky to byla Micimutr, potom to byla pohádka o pokladech, potom to byl televizní film z sci-fi, který se jmenoval Běžci. Pak to byl film Přání k mání, který je tady na festivalu. A teď mám za sebou zrovna film, který jsem natáčel s Ondřejem Vetchým a s Marikou Šoposkou. Ten se jmenuje Beze stopy, je to takový drama pro dospěláky. A potom jsem udělal seriál Dokonalý svět. A potom jsem udělal část seriálu Kapitán Exner, takže tak. A když jste hrál ve filmu Redakce, no, dozvěděla jsem se, že jste si při natáčení zlomil stehenní kost. To se takhle jako, a prosím, to mi řekni, kde jste to dozvěděla teda? Na internetu. Na internetu, opravdu, jo. Ano. Tam se píšou takovýhle věci. To byl hrozný průšvih tenkrát, protože to jsme měli roztočený ten seriál. A já jsem si na víkend odjel zaližovat. A opravdu jsem si tam tu nohu zlomil a byl to strašný průšvih, protože oni museli zastavit natáčení a museli mě vlastně jako vypsat z poloviny těch scénářů, takže jsem fakt udělal hroznou koninu. Ale můžu ti říct, že to byla pro mě teda škola na celý život. Jo, to teda, za prvý jsem nemohl vůbec jako rok chodit, což teda samo o sobě si jistě dokážeš představit, že je fakt blbý. No a potom mě ještě taky hrozilo, jako, že mě třeba budou jako žalovat, víš, a takovýhle věci, takže ono to teda opravdu nebylo vůbec jednoduché, ale můžu ti teda říct, že mě to teda naučilo a už žádný takový krávoviny fakt nedělám. A když třeba opravdu jedu někde na lyžích zase znova a najednou mám pocit, že už teda jako jedu dost rychle, tak teda jako zpomalím, nebo když jedu v autě, nebo na tobogánu, nebo když skáču do vody, prostě už, hele, já už mám jako dost a já už nepotřebuju dělat takovýhle blbosti. Tak já vám děkuju za rozhovor. No já ti taky moc krát děkuju, bylo mi to velmi sympatické.